Jo. Jo, jo, líbila. Ještě bych jí cvakla, já ji natočím chvilku. Vicky! Vicky, Vicky, pojď! Ty jsi šikovná! Kde jsi? No jo. Je, vykouší. Je to hezký u těch kytiček. No, to jo. Co tam baštíš? Vykouší. Vicky, Vicky. Je ona furt v těch kytičkách. No krásný to tady je. Tak hotovo.